Doufám, že jste připraveni vstoupit do tajemných vod Django a jdeme na to. To znamená, teď on, my jsme tady máme celou řadu různých složek, souborů. Říkáte si, je jich hodně. OK, ale my ještě jeden soubor musíme vytvořit, který pro nás bude důležitý. To znamená, půjdete do aplikace, zdůraznuju, do aplikace, nepůjdete do School, což je naše konfigurační služka, ale do aplikace, to znamená u nás je do Students. Asi tady s dovolením se vymažu tenhle ten soubor, ať je to mamí. Takže půjdeme do aplikace Students. A tady, jak máte Views, Test, Models a tak dále, dáme si právě tlačítko New File. A vytvoříme si nový file, a ten file se jmenuje urls.py. A teď on to začne být trošku matoucí. Proč? No, protože tohleto urls.py už tady přece máme, a my ho máme tadyhle v School. To znamená, máte urls teď v konfigurační složce, takže tady, tak i v aplikaci, ano, takže v konfigurační složce urls.py, a ve Students máte taky urls.py, ale na ty názvy, dávají smysl, protože se oba, oba dva týkají URLs, URL adres. Ano, za chvíli uvidíte, co to vlastně znamená. Jenom bacha na to, že máte dva. Ano, ono se to bude chvíli plést, dokud si na to, na, na to, nezvyknete. Takže jdeme na to. Teďkon, já bych si tady vzal takhle tohleto Students, jo, to znamená naší aplikaci. Otevřu si to URL, který jsme před chvíli vytvořili. A jednak pro jistotu si sem doplním komentář a napíšu si URLs v aplikaci Students. Jenom ať to prostě mám pořád na očích, jo, pro jistotu. To v reálu to tam pochopitelně psát nemusíte. A teď on, pojďme a tadyhle si ještě otevřeme School a taky budeme potřebovat tohleto URLS. Ano, bohužel, ono je by, no bohužel, budeme prostě potřebovat oba dva tyhle ty soubory zároveň, jo, takže ono je budeme muset mít otevřené zároveň, takže se v nich musíme vyz, vyznat. Takže já udělám to, že za prvé tohleto URLS, který se týká toho School, to znamená ty konfigurace, si takhle přesunu na začátek. Jo, udělejte to taky, přesuňte si ho sem. Tadyhle bude urls v aplikaci a potom tadyhle ještě otevřeme Views, to až za chvíli. Takže tady, když půjdete do URL PY, která, které se nachází v konfigurační složce, tak tohle to je jenom komentář. Takže ten si úplně bez problémů můžeme smazat. Vidíte, už se nám to stalo, trošku přehlednější, fajn. Rovnou si se doplním urls v konfigurační složce school, ok? Tak, takže to bychom měli. A teď, prosím vás, další důležitá věc, a to je ten třetí soubor, který budeme potřebovat, tak v té aplikaci students najdete views, jak jsme říkali, to je to, co chcete zobrazit na té stránce. Ano, takže dáme views opět to views vám doporučuji, přesunte si takhle nakonec. To znamená, já to takhle schválně mám seřazený. URLs v konfigurační služce, URLs v z aplikace a views z aplikace. OK? Když se budete potom dívat do učebnice, a je to tady, když takhle na chvilku jakoby ukážu, tak si já vždycky zatím píšu, jo, že třeba něco děláme něco v URLs, Python konfigurační služka. URLs, z aplikace Views aplikace. U toho Views bych to psát nemusel, protože tam je jasný Views, máte jenom v aplikacích. Ale proč to tam píšu? OK, jo, takže i v té učebnici, odkaz zase pod každým videem najdete, tak jenom aby bylo jasný, že i v té učebnici je to takhle rozlišené. Ano, takže bacha na to. To je právě ten důvod, proč to lidem často přijde takový řekněme, složitý, pro, zvlášť, se na to dívají v angličtině a teď prostě najdou, otevřou urls, urls a teďko to tam začnou bouchat. <laughs> tak. Takže my máme vlastně všechno, co potřebujeme. Já si možná tohle takhle zavřu. A teď Vždycky na začátku, než začnete tvořit, tak se musíte postarat tady o ty uh, importy. Tady vidíte, že vždycky něco importujete, abyste to tady mohli použít. OK, proč ne? To není to není špatně, ale my ty importy musíme trošku, uh, trošku pošulíchat. Jo? To znamená, půjdete teď do URLOS konfigurační složky, takže byste měli vidět nějaký URLOS, patterns a tak bla, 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 bla. Takže a to, co vy uděláte, je, že tady za to path, uh, což je něco jako cesta, jo? tady vidíte, path admin, tak si ještě doplníte include. Jo. To include se importuje z Django Urls, takže to už tady máme, takže jenom doplníte čárka include. Píše mi to šedě, protože, protože to tady ještě nemáme někde použitý. Jo. To je na prostě pořádku. Potom se přesunete do URLs to znamená URLs PY v aplikaci Students, OK? To znamená to prostřední. Jo, se si to stejně jako to mám já, ať víte, jako když já jsem v prostředním, tak vy jste taky v prostředním. Tak, a tady napíšeme from django uh, urls na importuj path. To je vlastně to samý, jo? To znamená, tadyhle vidíte, uh, from django urls na importuj path, takže jsme to mohli teoreticky skopírovat, že jo? Takže from django urls na importuj path. A ještě, uh, tady budeme potřebovat jednu věc, a to je to, aby tohleto URLs bylo, nebo čerpalo, nebo jako bylo propojený s tadyhle views, jo. Takže dáte from, tečka, to znamená na této úrovni, kde jsem, jo, nezapomeňte, je to URLs PY, takže tadyhle v té students, v tom URLs PY, jo, A já říkám, to, to, tečka znamená na stejné úrovni, to znamená tady, najdi views PY, jo. To je jako by ta pointa. Takže from tečka, takže z této úrovně mi naimportuj views. Jo, ne, ne, nepíšeme tam ty koncovky, jo? takže views. Tak, výborně. To bychom měli, ono to pak uvidíte, až to začneme propojovat, jo, ale pojďte takhle dodělat ty, ty importy. A tady máme from Django shortcuts import render. Dobře, to tam můžeme nechat. A ještě si tady pojďte from Django http import http response ono by to mělo napovídat, takže by to mělo být v klidu. Tohle to create your views here, to tady klidně nechte, jak chcete, můžete to smáznout, nechat. A máme to hotový. Tohle to je jedna z věcí, kterou například vždycky se můžete mrknout do učebnice, tam to vždycky budete mít. Pokud to budete dělat stokrát, a budete si hrát s různými projekty, tak asi tohleto budete za chvíli jakoby ovládat z paměti. Ale, jak říkám, tohleto není zapotřebí si pamatovat, jo. Důležitý je vědět, kde to najdu. A vy víte, že to najdete v tomto videu, po případě to najdete v učebnici, když to potřebujete najít uh, rychleji. OK, tak rozumím si. Teď on nevíte asi moc, jakoby, co jsme to vlastně naimportovali, proč to tam vlastně všechno je, proč je tady pass, proč, proč je tady views, proč je nějaký HTTP response, proč je nějaký render. Uvidíte, jo. O tom to je. Takže dobrý, tohle to máme hotový a můžeme se přesunout dál.